Obě písně, které uslyšíte, opěvují krásy naší rodné země. Vzpomněl jsem si na vyprávění jednoho cestovatele. Ten povídal, cestoval jsem celý svět a vždycky jsem se těšil domů, že si zajdu do lesa, lehnu si do trávy, nemusím se bát jedovatých hadů ani jedovatých brouků, že mě pokoušou. Tuhle pravdu, že je nás krásně, zjistili skladatelé dávno před námi a napsali oslavnou píseň Čechy krásné, Čechy mé. Hudbu složil je zvonař, text písně je ve píce. Když jsem si přečetl jména a zkrátky jmén křesný, tak jsem se nad tím dumal, jak je ta píseň stará. Nedalo mě to a vyhledal jsem svůj rodný líst. A zjistil jsem, že i já mám vypsané dvě křestní jména. Při křtu se zapisovalo jméno i kmotra. Tak jsem dostal jméno, které u nás není obvyklé. Ale abych vám to objasnil. Otec mého kmotra u nás na vesnici říkal Kmocháček. Byl Ital, proto jsem dostal nezvyklé jméno. Veliká škoda, že již se dnes tři jména nepodepisují. Moje celé jméno by tak získalo na vážnosti. Já bych se podepisoval Rudolf Konstantin. No řekněte, je takové jméno, to skoro zní jako hraběcí titul. No ale to jsem odbočil. Mně ta píseň, kterou vám zaspíváme, připadá taková vznešená, až rozpínavá. Tak si myslím, že kdyby ji zaspíval veliký sbor, tak jako pro tu píseň by byla i katedrála těsná. Posluňte sami. Čechy krásné, Čechy mé. A je také starší.
ale léta ji neubrali nic na obsahu, který nám chtěl skvělý a prostělý. Hudbu složil Vítězslav Hádl a Ladislav Píka. Píseň zpívala svého času Valdemar Matuška. Tato píseň získala první cenu soutěží pro hvězdu. Ještě bych chtěl upozornit posluchače na úskalí, které nás postihlo při prvním našem vystoupení. Písně je takové vložené recitál. Když bylo recitování ukončeno, někdo zatleskal, ostatní se přidali a nám už bylo znemožněno píseň dokončit. Ta píseň má po recitaci ještě jedno, to je naše druhé vystoupení s touto písní. Tak bych prosil, posečkejte, až bude celá píseň ukončena. Když se vám píseň bude líbit, tak potom teprve zatleskejte. Good morning.